den, bylo moc vytázko, jak vám mohu pomoci. Dobrý den, máte prosím vás na skladě Blaze Rod? Ještě jednou to zboží? Jestli máte na skladě Blaze Rod. Já vás připojím na svanou. Čeho je to babiča? Nezavěšujte prosím. Vyčkejte na spojení. Please do not hang up. Your call will be answered. Ano, dobrý den. Na co by to mělo prosím být? Co zboží? Na Blaze Rod. Trošku navíc, jako co to je, nebo aby vám no, měla... To je, no, takže to je taková oranžová tyčka a dropuje se z Blazu. Nezavěšujte, prosím. Tak jako je to kráva, ty kolikrát mě přepojovat. Dobrý den, máte prosím vás na skladě Blaze Rod? Co jestli máme na skladě, prosím? Blaze Rod. Pořád vám nerozumím. Blaze Rod. Blaze Rod? Ano. To je taková oranžová tyčka a dropuje se z Blazu. To tady v oddělení nářadí s takovým nemám. A nebo byste se prosím vás podívat, protože já to nutně potřebuji na vykrátění Braving Standu. To já se podívat můžu, ale říkám, že nic takovýho. No podívejte se, já to opravdu potřebuju. No, ale tak jako já to potřebuju, že jo? Já mám rozumím, že to potřebujete. Já si bez toho nemůžu udělat elík na zneviditelnění. Víte, já studuju v Bradavicích a potřebujeme to do hodiny. Takže... No? A nevíte, kde jinde by to mohlo být na nějaké prodejně? Protože jako mě jinak vyrazí z té školy, že jo, z Bradavic? Ale já vím, že jsou Bradavice a nevím, kde přijde mi to dobrý vtip. To není vtip, to je pravda. Studuju s Harrym Potterem a Hermionou a Ronem Weasleym. Dobře, promiňte, já mám správně, takže nemám čas, jo, na frak.